tohle jsou stránky aktuálně, jo. Normálně stránky aktuálně, tak jak má vypadat. Je 25.7. svátek má Jakub, je 15 stupňů Celsia. Tady, když rozkliknete jakýkoliv zprávy, tak se dostanete prostě kamkoliv na zprávy. Kdežto tady, vám přijde na Facebook, vy to nakliknete a přijde vám, že Česká národní banka žaluje Zdeňka Pohrajcha pro... Já už vím, že jsou tohle šitky. Tady vidíte 7.9. svátek má Regina, je 21 stupňů. Když kliknete na jakýkoliv odkaz, tak vás to hodí na... jak se to řekne? Na ty stránky... No jasně, ani to URL nesedí. Takže vy kliknete, třeba vy si řeknete, jo, tady je prostě, Zdeněk Pohrajch píše, jak přišel prostě k penězům. Jo, jak teď vydělává, za jeden den vydělá 6000 korun a dole se mi líbí ty komentáře, jo. Dole najdete na komentáře a najdete. Vyřešili jsme to poměrně rychle, velmi slušná manažerka, která mi zavolala a vše mi řekla. Začínal jsem s malou částkou 6000 a nyní mám na účtu přes 28 000 korun. Přemýšlím o tom, že si vezmu dovolenou a už se do práce nikdy nevrátím. Přítel už vydělal nemálo, já se zaregistroval. A čekám na telefonát od manažera. Přihlásil jsem se, čekám na váš telefonát před 8 hodinami. Šimon, rozhodl jsem se to zkusit a už dlouho jsem se chtěl realizovat v investicích. Všichni na tom velmi dobře vydělávají. Počítač. Opravdu to funguje? Jednoduché rozhodně, myslím, že i moje maminka by všemu rozuměla. Začal jsem skáče 5900, vše, co jsem si pro jistotu našetřil, přece jen krize, jsem se rozhodl to uvést do provozu. Přes noc se proměnili na 18 538 korun, 350 korun, sorry. Povím vám svůj příběh, zaregistroval jsem se na této platformě, zavolali mi a všechno mi řekli. Na zálohu nebyly peníze, rozhodl jsem se zariskovat a půjčil jsem si od kamaráda 5900 korun. Pak jsem si to dal na kartu a provedl vklad. Samozřejmě jsem se bál, dělám to poprvé. No a že jsem nechal takové hodinky a po 4 dnech na účtu je 15 000 káče. Pěkné, zaregistroval se. Oni si ani nedávají. Pohrajch je mimořádně talentovaný, jo. Viděl jsem to ve zprávách, jak je možné, že dávají lidem takovou příležitost. Hned se přihlašuji, hádám, že se ty pozice rychle zaplní. Jako... Už jsem to zkusil, tady je můj šek z banky. Já radši ať nebudu odbírat sebe, počkej. A teďkon, jo. Když tady kliknete na jakýkoliv, na cokoliv, já to radši dám pryč, a mě to nehodilo na nějaký péčko, já mám antivirus, snad si nezaviruju kom, počkejte, já na to kliknu, jo. Jako, teď riskuju docela, jo. Jo, tak mě to hodilo sem. Tady se teď můžu zaregistrovat. Prosím vás, tohle není moje číslo, tak na to nevolejte. Jo, dám tady jméno, příjmení, mý e-mail a dám tam moje telefonní číslo. A oni mi zavolají zpátky a já se můžu stát prostě ultra bohatým týpkem. Já to jdu vyplnit, počkej. Vaše jméno. Jsem zaregistrovaný. Teď mi to stáhne nějaký virus, vole. Oh, kurva, co se děje? Do piči, točí se mi tam nějaký kolečko. Lol. Čumte sem tam, vole. Počkej, až jsem zkoušel, jestli tam není vidět to moje telefonní číslo. Asi není. Jsem tam, kámo. Vybrat obchodní... Vklad na váš obchodní účet. Jednoduše vložte na jeden z vás... Ještě ta čeština tam, ne? Jednoduše vložte na jeden z vás obchodní účty výběrem ze seznamu, výběrem způsobu platby a definováním požadované částky vkladu. Počkej, zase to, aby tam něco neskočilo, jo? Nejsou k dispozici žádné obchodní účty. Vytvořit obchodní účet, toto ukazuje? Tady to? Počkej, a teďkon... Já se podívám na dashboard schválně. V dashboardu je, že nemám žádnou financi, já dám vytvořit obchodní účet, chci účet v eurech a dám vytvořit účet, jo. Ty píčo, to je strašný. Název nového účtu. LKPR mi to nabídlo. Mě to nabídlo. Normálně LKPR, tak já dám kód letiště, jo. Tady vidíte, vyplnil jsem LKPR, hodím tam normálně. Kód, letiště, nebo Šulin bychom mohli dát, vole.
Ne, dáme LKP. A tak dáme Šulin, to je pravda, vole. Šulin. Tak. Vytvořit účet. Zase jo, radši to zavřu, aby tam něco neskočilo. Ale já nepůjdu. Já nepůjdu do té platební karty, já nic dělat s kartou nebudu, kámo, neboj se, nejsem debil. Účet byl úspěšně vytvořen a teďkon, já to dělat nebudu, vole, blázníš, to víš, že se nebudu přes to loadovat na moji banku, ty vole. Já když něco dělám přes banku, tak to dělám přes zabezpečený prohlížeč, jako, hele, teďkon, když dáme vklad, zase radši to vypnu, abych na něco neklikal, nevyskočila na mě nějaká vagína, jo. Vklad nyní. A ty vole, už můžu vkládat, čumte. Teď můžu vkládat peníze, jo. Minimální výše vkladu je 220 euro. €220, to máš 5000 korun, no. Přes Bůra, no. Jestli se nepletu, že jo. Nebudu tam nic vkládat, jo. Já už nebudu dál pokračovat, jo, ale... No, nejsou to troškaři, no. Tak můžeš vložit i 1000 euro, že jo. Tak jako oni chtěj, oni ti... Ne, já to tam vkládat nebudu. Já také testoval PayPal. Jenže ty se do něj nalouduješ přes něco, ale ty dokud jim nedáš, ty dokud to neuděláš, tak prakticky neuděláš nic. Oni jenom čekají na tu kafku, která tam vloží ty peníze, chápete? Podle mě teď už jim na to moc lidí neskáče. Podle mě zítra mi bude někdo volat. Na 100% mi zítra bude někdo volat. A bude mě přesvědčovat. Bude mě přesvědčovat, že mám vložit ty peníze. Je tady i telefonní číslo, no. Tady. WebTrader, to piči, co to kurva. To je... Teď kdybych kliknul a ukázala by se mi třeba vklad z banky a chtělo by to po mně vložit prostě, udělat tu transakci, tak už je to nebezpečný. Moc lidí neskáče a stačí jeden ze 100 a nacpej jim pak milion, nedám o nějaký krávec, co také nalítla. Tak vklad není tolik, jejich čas taky něco stojí, jako jejich čas určitě něco stojí, jo. Tak... Oni nemají podle mě tohle jenom v Čechách, oni mají tohle rozházený třeba po celé Evropě, že ona. A jako představte si někoho, že nemyslí, že prostě má zakalený nějakým způsobem mozek, jak tam skáčou ty částky, ne, jak to tam skáče nahoře. Home markets platform. Já už nebudu nic víc dělat, jo, jako seru na to, jo. Problém je, že vám na tohle skočej starý lidi. Jo, starý člověk nebo nějaký jednodušší na to prostě skočí. Nebo neskušený. My jsme ho viděli. Nákupem jedné akcie ČEZ Group si každý český občan vydělá 35 tisíc měsíčně. Prostě, jo, a to na vás prostě tohle skáče. A to byste prostě měli nahlašovat. Jo, jdeš a nahlásíš to zmrdům. Dám nahlásit. Nahlásit reklamu a dáš normálně, že to je nepravdivý nebo klamavý v obsah a hotovo. A jdou do prdele. Hej, někdo mi volá. Počkejte, já to vemu. Možná je to ta píčovina, co jsem včera vyplňoval tu sračku. Počkej. Haló. Dobrý den. Dejt konec. Volá vám ohledně vaší registrace na našem webu, ano? Ano, ano. Jak já rozumím, zajímá vás obchodování s pomocí robota, je to tak? Ano, ano. Takže, moje práce vám vysvětlit základní informace a pomoct s tím začátkem obchodování, můžu? Ano. Takže, pan Jaroslav, poprvé chtěl bych se zeptat, jestli máte nějaké zkušenosti v obchodování na burze? Já jsem obchodoval v... Česká spořitelna, tam byl takový broker. Aha. Vy jste obchodoval manuálně nebo s robotem nebo s analytikem? S Amerikanem. S analytikem. S analytikem jste obchodoval? Analytikem. To byl takový program. Aha. Bylo to obchodování úspěšně? Jistě.
А я супер, супер. Так ви уж мати м'яке скучності в цьому, а? Так добре. Так дивитися, пан Толстик. Як це то фунгує у нас? З нашої сторони ви достанете поради, який вам поможе систем наставити, висвітлю вам, як систем фунгує, як систем обходує, а крім того, будете мати свій власний обход. Що там у вас є якийсь звук? Ано, у нас є ніякий звук, тоді в канцелярі маємо 150 людей. А тут єдин нас заказник виділав 1 мільйон корун, так то ми його здравим, ано? Ага, окей. Takže omlouvám se. Dívejte se, pan Tousek. Já už vám říkal, že budete mít obchodní účet, ze kterého budete vybírat peníze a investovat a kontrolovat všechny transakce. Ano? Ano. Takže taky budete mít oficiální verifikaci na finančním trhu. Uděláte potvrzení vaší osobnosti, aby to obchodování bylo oficiálně a zároveň bezpečné. Ano. Ano? Ano. Takže, co se týče systému. Систем функує автоматично, 24 години денні, а всіхно, що потребуємо, всіхно, що потребуєте, так запинати цей систем, а випинати, який будете мати на своєму телефону, або на почитачі. А покуд хочете, наприклад, можете мати а на почитачі, а на телефоні. Окей. Окей. Также, пан Тосик, хотів би запитати, коли би ви хотів виділувати з нами на тому? Виділувати? Ano. Kolik byste chtěl vydělovat s náma? Co nejvíc. Co nejvíc. Dobře. No, dívejte se, vy jste nemáte ještě zkušenosti u nás, jo? Tak já bych se vám poradil začít s té minimální částky. Ano, $250 nebo euro. Záleží na tom, v jaké jméně chcete mít účet. Protože účty vedeme nebo v dolarech, nebo v eurech, ale jste můžete investovat a vybírat peníze v korunách, ale podle kurzu vaší banky a budete mít v eurech nebo dolarech. Jakou banku používáte, pan Tousek? Česká spořitelna. Česká spořitelna. Dobře, takže dívejte se, a jaký chcete mít účet? V eurech nebo dolarech? Asi radši v eurech. Еврех, супер. Добре, еврех. Также, подле смови, наші заказники поуживають платебні системи Visa або MasterCard. Які системи поуживати ви платебні? Я поуживам Visa. Visa. Добре. Системати George Clich а так далі. Ано. Добре, пан Тосик, дивитеся, перший вклад можемо провести, мати три способи, як провести перший вклад. Перший спосіб – то є карту, проходити як інтернетова платба, наше фінансове відділення пошле вам транзакцію до вашого банківництва, ви будете бачити, яку частку з тих посилати на свій обходній учет, підтвердити то в George Clich, а будете мати пенізи бігом 1 минутки на вашому обходньому учеті. Другий спосіб – то є банковним переводом. А третій спосіб – то криптоміна. Десь мати крипто, поуживати криптопеніженку, так можете добити свій учет криптоміною. Який спосіб про вас є ten найвигодніший? Та тих способів було моц, мали бисте, просим, запакувати? Дивайтеся, перший спосіб – то є картою. Пробігато як інтернетова платба. Фінансове відділення пошле вам транзакції до вашого банківництва, щоб підтвердити в George Clich ту частку, яку ви посилаєте до вашого обходнього учту, а пенізи будете мати бігом 1 минутки на вашому обходньому учту. Потім, другий спосіб – то є банковні переводи. Мусим вас упозорнити, що цей банковний перевод йде в еврех, де ж це вже поуживав то. А подле вашої банки, подле чеської спожителної, то буде приблизно від 1 до 3 працівних днів будете мати пенізи на своєму обходньому учту. Ано? Ано. Небо можете криптоміною, добити свій учет криптоміною, будеш поуживати криптопеніженку. Поуживати це криптопеніженку? Не, я не віжим на крипто. Ага, не віжите. Добре. Так який спосіб про вас ten вигодніший? Банковний перевод. Це через Джорджію, тож.
bankovní převod přes Georgii, jo, ale můžete dobít taky kartu. Chcete bankovním převodem, jo? Radši bankovním převodem. Radši bankovním převodem, dobře. Pan Tousek, teď se požádám finanční oddělení, ono mě pošle číslo účtu, jo? Ano. A já se vám ho nadiktuju, jo? Ano. Ve vaše bankovnictví se vyplníte, uhradíte a umíte udělat snímek obrazovky. Umíte udělat snímek obrazovky? Snímek obrazovky, jo, myslíte jako přes... Uprostě snímek obrazovky. Jako na telefon. Ano, ano. Jo, vyfotit telefonem. Ano, ano. Vy teď to všechno děláte přes počítač nebo přes telefon? Teď já sedím u počítače, já mám počítač. Aha, dobře. Tak dívejte se, pan Tusek. Teď se prostě otevřete vaše bankovnictví. Já už požádal finanční oddělení. Teď mě pošle finanční oddělení číslo účtu. Já se vám pomůžu ze vším. Já se vám nadiktuju, zkontrolujte z vaší strany, zkontrolujeme z naší strany, abyste nedopustil žádnou chybičku. Uh-huh. Jo, a budeme pokračovat dál, ano? A je to bezpečný? Jasně, bankovní převod to nejbezpečnější, jo? Jo, ale jako jestli je to bezpečný s váma, já jsem koukal na televizi a ve zprávách něco říkali, že takhle, že já jsem našel vaše stránky na Facebooku, tam je všechno bezpečný, ale slyšel jsem, že bych mohl přijít o peníze takhle. Ztratit. Kvůli čemu? No, že to může být jako... Že to může být podvod. Já jsem to viděl ve zprávách na Nově. Tak, dobře. A jak můžeme dobít váš účet? Jak se můžete poslat ještě peníze na váš účet? No samozřejmě, co nejvíc... Co nejvíc bezpečně. Tak jo, to je bezpečně, dívejte se, vy jste prostě vyplníte sám, jo? Já tam prostě nadiktuju číslo účtu, vy jste vyplníte sám to všechno, jo? Ano. Ten formulář. Ano. Sám uhradíte to, jo? A budu moct potom ty peníze hned vybrat? A budu moct... A kdy vydělám třeba ten milion, když tam pošlu ty dolary? Těch pět tisíc korun. Пан Тоусек, дивайте се. Подле статистики, со минимальной части, мои заказники выделывают от 250 евро до 650 евро месячно. Той части, той минимальной части. Вы хотите зачитать с минимальной части, че оно? Оно. Так, с минимальной части, то, дивайте се, финансовый эфир є глобальный, а не стабильный. Все? А никто вам не может заручить, что не выделят каждый день. Днеска можете выделать 5 стовок, а завтра можете выделать 2000 корон, ано? Ано. А после каждый день гиба. Также, подле статистики, за минулый месяц, как уж вам жикал, мои заказники выделывали от 250 евро до 650 евро. Можете, то бишь, то можете выделать 250, а можете выделать 650, либо 450, либо 500 евро. То и минимальная часть. Потом, все можете выбирать пенизы, о, нето си купить, я не вим там, нето, на нето заплатить, либо можете реинвестовать пенизы, не выбирать пенизы, о, а навышивать вашу ту ано, часть, которая бы... Дабловать, дабл делать, дабл. Ано. А když будете иметь там уж вечи ту частку, так, самозрение, будете вид выделывать, ано, той вечей частки, потому что частка будет вечей. No a teď se vás zeptám, a když mi takhle pomáháte vydělat, tak co z toho budete mít vy? Tak jo, já se vám to řeknu. Dívejte se, my těžím z vašeho zisku na finančním trhu a automatická provize od výběru peněz, to je 3%. Když jste vybíráte 1000 eur, tak částku 30 eur stvrhne automaticky. Ano? Ano. A to každý krát. To je ze všech vašich zisků мы имеем 3% комиссии, а вы это видели. Потому что, когда вы будете выбирать 1000, так вы не достанете 1000, вы достанете только 970. Mm-hmm. Ано? Дальше миллион там кто-то выиграл. Не, то имеем тогда в канцеляже еще пусто людей, также тогда глук, как фурт. Ну, видите, это бурза, как пусто людей. Ано. Takže takové jsou podmínky. Tak, pan Tousek, pokračujeme dál. Ano. Takže vydržte chvíličku.
teď se volám na finanční oddělení, vydržte chvíličku. Ano. Já jsem utnul mikrofon, jo. Ty vole, to je čurák, co? Já jsem to mutnul. Hele, chápete, ale já nechápu, že na tohle lidi jako skočej, ne, ty vole. Vždyť to je normální lopata, vole. Hele, ten mi volal, ten musel ráno... Ten už musel od 7 držet ten telefon a těšit se, jak mi zavolá, protože podle mě jsem poslední čurák, který jim to včera vyplnil. Ale hele, je nás tady 150 lidí v kanclu. Slavíme, zákazník teď vyhrál milion. Vydělal další milion, ty vole. Ty vole. S ním dostatečně naivně a debilně, že mám jednodušší, vole, IQ, doufám, ty vole, protože... Ale to nejde, já nemůžu, já už musím se s nima začít, bavit norma. A to se chvíličku, za chvíličku budeme mít ten účet. Ano, ano. A pan to se, chtěl bych se zeptat, a máte nějakou cíl, na co byste chtěl vydělat? Já bych chtěl vydělat na velký auto, já bych chtěl vydělat velký auto, luxusní. Aha, jo, takhle, jako můj kámoš. Můj kámoš taky to chce tak vydělat a vydělovat, jo, na tom. Chce Land Cruiser ten, jo? Land Cruiser, to ne, to já bych chtěl právě Lamborghini. Aha, na Lamborghini. No jo, tak to je super. To je super. Tak, takže, aha, máme. Tak, pan Tucek, jste připraven? Můžu vám diktovat ten účet, či slouží toho? Já jsem si ze samého rozčlení zapomněl tušku. Vydržte, asi pro ní dojdu, jo? Aha, jo, vydržte. Vydržte, jo? Ano, ano. Necháme ho teď dlouho čekat, vole, kokot. 2000 years later. Vždyť já jsem tak chudej, že nemám ani na tušku, já mu na to jebu. Necháme ho čekat teď dlouho, hele. Já jsem tady. Aha. Ano, jsem tady budu do 18 večer, no. Jo, já už jsem tady, už mám tušku. Aha, dobře, tak já jsem myslel, že vy se otevřete bankovnictví a tam se nadiktuju vám to všechno, abyste věděl a nedopustil žádnou chybičku. Já jsem myslel, že to mám napsat na papír tuškou. Aha, jo, prostě když jste nedělal nikdy platbu v eurech, tak to bude pro vás naročně prostě. Dobře, pan Tušek, dívejte se, v takom případě můžeme, víte co, vy se chcete, aby se vám poslal, abyste sám to všechno vyplnil, ano? No. Nebo, jak, ano. Já, jestli, to, můžu... jestli to umíte líp, tak... Ano, tak dívejte se, já se vám pomůžu, prostě otevřete bankovnictví a spolu s váma, já se vám prostě nadiktuju. Všechno, vy jste to zkontrolujete, jo? Ano. Všechno budete vidět. Ano. A budeme pokračovat s vámi dál. Ano. A, protože když jste dopustili chybičku, tak to ty peníze sem vrátíme zpátky, jo? Aha. Protože nemůžeme jich zaúčtovat, ano? Dobře, a co teď mám dělat? Dívejte se, prostě otevřete bankovnictví, jo, vaše bankovnictví, internet bankovnictví používáte? Ano. Nová platba, jo? To bude platba v eurech. Ano. A já se vám nadiktuju, nalezte tam jako žádeček IBAN, já se vám ten IBAN nadiktuju a pokračuji. Ano. Takže, když budete připraven, žiknete mi. Jo, tak počkejte, tak já se naloudu, ale já neumím... Ano, já se počkám. Ale počkejte, ano. Ale já neumím používat telefon, naloudovat se do aplikace, když s váma telefonuju, ale... Aha, jo, takhle, neumíte, dívejte se, a můžete prostě jako dát na hlas mě, na hlas můžete dát prostě. Ano. A prostě dejte mi na hlas a už jako otevřete, a
můžete už otevřít to bankovnictví. Jo, no? Tak, no, jo, já vám rozumím, tak počkejte. Tak já si uvolním ruku, já se vás tady položím, dám si vás na hlas. No, mám to. Máte to, jo? Ano. Takže, vidíte tam jako nová platba. No počkejte, já se musím ještě naloudovat na ty stránky, já jsem si zatím dal jenom telefon na hlas. Jo, tak všechno čekám. Já jsem to teď vypnul a on mi bude volat zpátky a já mu řeknu, že jsem omylem ťuknul do toho tlačítka, jo. To je kokot, viď. Jo, on byl na YouTube už tenhle kokot. Počkej, on mi bude volat za chvíli znova. Už mi volá. Haló? Pán Tousek, dívejte se, nevychází vám to, jo? Nebo ne, já jsem nechci stuknul do něčeho na telefonu. Už jsem nalogovaný. Dobře. Dobře. Jak se mi směje, čurák, jak se mi tam směje, ne, čurák? No, dál. Můžeme, jo? Tak, dívejte se. Označil jste jako platba v eurech, tam žádeček i ban, ano? Ano, vidíte ano, to? Ano. Aha, takže první tam jdu dva písmena, velké L a velké T. L, ty. Velké L, ty? L, ano, jako Luboše, L i ty jako Tomáš. L, T, jako L, ano. Jo, jako Litva. L, T. Ano. Aha, OK, LT, ano? Ano, dal. Čtyři. Čtyři. Čtyři, nula. Tři, jedna. Tři. Nula. Jedna. Nula, jedna. Sedm. Čtyři. Jedna. Devadesát dva. Tak, bit. Řádeček víc, vidíte tam? Ano. Víc, řádeček víc? Ano. Nebo Swift víc, řádeček. Jo, Swift. Jo, vidím, ano. Ano, Swift. Takže, velká B. B. Velká Z. Velká Z. Jako Zuzan. Ano, jako Zuzana. Mm-hmm. Velká E, jako Emil. E? Ano, E. Velká E, jako Emil. E. Potom velká N. M. Ne, N, Nikola. N. Ano, Nikola, N. Potom velká L, jako Luboše, L. L. Ano. Potom T, jako Tomáš. Mám. 22. Takže zkontrolujeme to, ten ano, IBAN. Ano, můžu diktovat? Nadiktujte mi ten IBAN, zkontrolujeme to. Ten IBAN, to číslo? Ano. 4, 0, 3, 1. A počkejte, a tam Lity. Jo, aha, jo, okej, okay. Lity, 4, 0, aha. 3-1. Aha. 3-3. Ne. Dívejte se, chyba. 4-0, 3-1, 3-1-3. 3-1-3. Dívejte se. 4-0, 3-1-3. 4-0, 3-1-3, ano.
Potom 00. A, ok. 00. Ano. Ano. Dál je 10. Aha. 17. Aha. 74. Aha. 41. Aha. 192. Ano, přesně tak. Takže teď nadiktujte mě ten Swift. BZ. Aha. EE. Ne, jedna E. Jedna E. Jo, vy jste říkal EE, že to je. Ne. No možná, že já se jako dopuštil chybíčku, takže jedna E. Jedna E, jedna N, jedna L, jedna T a 22. Ano. Takže zkontroloval jste to všechno, no? Ano. Takže co ještě žádá od vás? Haló? Ano, co ještě od vás žádá tam? Všechno jste vyplnil, částka 259 EUR. Ano. Takže vyplnil jste všechno. Ano. Takže teď zkuste to uhradit. Jo, no já musím vy... Haló? Haló? Ano, slyšíme se. Haló? Já vás slyším. Ano. Haló? Ano, jo. Slyšíme se. Jo, no. Aha. No, co jste říkal? Teď jsem, strašně se to kousalo teď. Aha, dívejte se. Teď klikněte uhradit. Uhradit. Co vám napíše dál? Jo. Uhradit. Chce to klíč z telefonu. Klíč k telefonu, tak to je George klíč asi, ne? No, já nemůžu s váma teď mluvit, já to musím vypnout. Aha, dobře, tak já se vám zavolám přes 2 minutky, jo? Dobře, dobře. Jo, takže. Naschle. Ty píčo. No jo, ale co mu teď budeme říkat, když jsme to neuhradili? Co dělejte, co si vymyslíme, vole? To je píčus. Řekneme mu, že je zloděj? Jo, že mluvil s tím postiženým dvojčetem, to je dobrý. Já mu řeknu, že mluvil s mým retardovaným bratrem, vole. Support group. Prosím. A tak, pan Tousek, vyšlo ano, vám to? Ano, u telefonu, ano. Takže, vyšlo vám to? Tady Robert Billy. Ahoj Robertku, jak se ti žije? Super, koukám, tam je radosti u tebe, viď? Si myslíš, že jsme všichni tak pitomí, tyhle, že tam budeme posílat peníze, ty netáhlo, nebo co? Odkud seš vůbec? Jsem z Chorvatska, a kdo jsi na gore? Jo, ty jsi z Chorvatska, okay. A dobře mluvíš česky, ale. No tak ano, protože bydlím v Česku. Jo, ty bydlíš v Česku. Ty vole, to je super. Ano. Tak to je dobře, že tu máme takovýhle pilný lidi. A jak, hele, dobrý, hele, já ti moc krát děkuju a já ti tam ty peníze nakonec posílat nebudu, nejsem debil. Jo, ale je to super, super jsem si pokecal, spravil jsem si náladu. Aha, co? Aha, no, dobře. Dobrý, Robertku, měj se pěkně a když tak... Tak my ještě pobavíme. No, tak jsme ještě se pobavili. Chceš se pobavit ještě? Jasně, ještě se pobavím, ani jednou. A ne jednou. Já se zavolám dneska, ano, zavolám ještě dneska. Zavolej, já ti to vemu čtyřikrát denně. Počkej, seš tak smutný, že mi musíš teď volat, každý den mi budeš volat teď. Já jsem nesmutný, jsem opačně. Opačně. Pomáhat okay. Lidem, ano. Ano, tak jo, tak mi pomůžeš. Mně si pomohl, ano, spravil jsi mi ráno. Ok, hele, Robertku, měj se tak pěkně a máš pěkný jméno teda, když se jmenuješ Bílý, to je chorvatský? No ano. Jo, dobře, Roberte, hele, měj se a zatím, čau, čus. Tak ještě se pobavíme, počkej. Dobře, čau, Robiku, čus. Tak počkej, no co je, Václave, no co chceš? Počkej, no, dívejte se, tak pobavíme se, jak se tě žije, jo?
No mě dobře, mě se žije dobře, no. Tak super, tak dívejte se, co to bylo? Vysvětli mě, co to bylo? Ty požádal pomoc, ano? Já no, se tě pomáhám. Jo, jo, pomáhal, od peněz ale, viď, obrat mě, viď, obrat mě o prachy. Ani nahodu. Ale jsem prosím chtěl tě. Pomoct, abyste vydělal, jo? Dobře, no. No? Od peněz mi pomoc, no? Nejenom mě, že jo? Hele, já vím, že už moc blbců vám na tohle nevyplní ten odkaz, jo? Takže já vím, že máš teď hodně času, to musí být strašně smutný, ale... Hele, poslouchej, Můžu ti něco doporučit teď? Posloucháš mě teď? No, ano, můžu, jasně. Změň ten systém, jak osrávat lidi, jak podvádět, jak je obírat o peníze a rozhodně se nauč líp česky. Protože když budeš vlát s touhleto tvojí češtinou, tak to nedáš. Aha, jo, takhle, dobře. Dívejte se, a ty umíš jako chorvatsky? No, já nepotřebuji mít chorvatsky, já neokrádám Chorvaty. No, dobře. A umíš aspoň angličtinu? Já nepotřebuji mě anglicky, když žiju v Čechách. Nemáš, jo, dobře, a umíš aspoň jako německy. Ale proč bych měl umět německy? Proč chceš, abych uměl německy? Prostě teď vidím, že jste úplně blbeček, jo? Ty neumíš nic, jako kromě češtiny. Okej, neumím nic. Ale já se umím jako anglicky, česky, chorvatsky, jo? A polský. Tak proč to nevyužiješ k nějakým dobrým věcem a ne obírat lidi o prachy? A já se využívám to. Já se vydělávám. A vydělávám spoustu peněz, které okay. Se nevyděláš nikdy v životě. Dobře. Protože jsi blbeček. Okej, Robíku, hele, poslouchej. Já si teď půjdu dát k snídani, mám tam humra. Jdu si dát humra k snídani. Hele, opatruj se a hodně štěstí v tvým další pracovní kariéře. Jo? Dobře, tak ještě se pobavíme. Čauky mňauky. Čauky mňauky, jo? To je kokot. Ježíš, ten byl roztomilej, ty vole. Ah, bože, kurva mě jebne. Ale to je ten... Já spíš čekal výhrušky, ale ne. Já jsem se taky bál, že mi bude. Já jsem se normálně bál. No nebudou, protože já... Ale klidně, ať mi... Hele, já vám něco povím, jo. Klidně, ať mi volaj, ty jakýkoliv číslo, co ti bude volat, tak si vždycky zablokuješ, jo. Blokneš si číslo a máš ho bloknutýho, jo, jako... Já čekal, kdy vytáhne ty nahatý fotky. No jasně, no. Ještě nejlepší je, on má český číslo a vykazuje se mi to jako support group, jako podpůrná skupina, že jo. No jasně, protože on tam má, podle mě on sedí doma, má to napojený na nějaký kompík, na nějaký program, úplně stejně jako třeba já mám. Jo, ale tak jako, když mi budou volat, já se s nikým nebavím. Můžeš dát, přesně tak, já jsem bral to, že když ho budu co nejvíc zdržovat, tak nemusí volat nikomu jinému. Ale já si nemyslím, podle mě on to má jako podkres, podle mě to pouští on. Tak já mu nebudu říkat, že volá do zahraničí, když mi volá na český číslo, že jo. Ale já za prvý, přesně tak, jak říká Grot, já nezvedám čísla, který neznám. Když to zvednu a ozve se mi cokoliv podezřelýho, už mi volá někdo. Čekej. Prosím. Pan Pusek, dobrý den. Dobrý jak den. Se já se mám dobře, dobrý den. Tak super. Váš problém, pan Pousek? Já nemám žádný problém, ale vy máte nějaký problém teď, když mi voláte. Vy už máte. Fakt, jo? A jaký? Tak mi řekněte, jaký mám problém teď, to by mě zajímalo. Za chvíli se změníte telefon.
Ty ale musíš být strašně, strašně marnej. Jako... No, asi jo. Asi jo. Ano. To je kokot. Zavolal mi z jiného čísla, za chvíli mi bude volat z dalšího jiného čísla, jo? Ty krávo. Jo, on je nasranej. Další telefon mi volá. Další telefon, SROčko. Já už jsem to vrát nebudu, ne? On to nechám zvonit, no. Jo, a napsal mi přes WhatsApp, dobrý den, chcete změnit svůj život, zavolejte mi zpět. Jo, ono to jde všechno blokovat, no. Ty vole.